jsem tady v podstatě proto, abych dopojil se tu svou přístroje, takže uvedu několik postřehů, které se týkají nejen bonské konference s tím stran, ale i jednání a několik čísel, asi v podstatě nechám spíš na vás, abyste si z toho dělali závěry sami, případně to pak můžeme probrat blíže v diskuzi. Takže tu prezentaci mám spíše pro sebe takové poznámky, ale mě doplňovat o další věci. Když mi v podstatě udělá takový oslý můstek kolega Nanělka s tím usnesením, tak ano, je to pravda, byli jsme trošku překvapivě svědky, protože tam bylo moc očekáváno přijetí usnesení k zemědělství, které se podařilo po cca 7 nebo 8 letech jednání. A kteří se vlastně vyzývali, nebo vyzývají signatáři umluvy k tomu, aby dali odborné podklady v několika oblastech, a to zejména, které se týkají chovu skotu, hospodařování zemědělské půdy a taky sociálních otázek a jednoho venkova, což je asi jedna z nejdůležitějších oblastí vůbec, jak pak budu dále, nebo nejcitlivějších oblastí vůbec, jak pak budu dále diskutovat na jednom příkladu z Malajzie. Za nás v podstatě vzhledem k tomu, že společná zemědělská politika Evropské unie je jedna z nejvíce unifikovaných oblastí v Unii vůbec, tak nelze v podstatě dělat nic, co není součástí, nebo v rámci českého zemědělství nelze dělat nic, co není součástí společné zemědělské politiky a nelze nic dělat bez koordinace v rámci EU. Takže i ten příspěvek bude vlastně formou nějakých připomínek nebo doplňků k příspěvku, který se připravuje koordinovaně v rámci Evropské unie, který jsme už plný podporu obdrželi prostřednictvím ministerstva životního prostředí. Takže tolik asi k těm hlavním jednáním. Jinak, co bylo v rámci té konference, jakoby zajímavé sledovat, byly různé site eventy, kterých tam bylo velmi mnoho, a z nich mě zaujaly zejména ty, které byly zaměřeny na výzkum, protože když to možná zní trošku překvapivě, tak zemědělský výzkum je zatím, co u nás je trochu popelkou, trvalé dlouhodobě, tak v globálním rámci je to velmi, řekl bych, velmi důležitá a hlavně štědře podporovaná aktivita. A bylo vidět zejména v rámci tzv. GRA, nebo Globální aliance pro výzkum zemědělských skleníkových plynů, že je na něj teda věnováno hodně peněz a že ty peníze taky přinášejí v rámci některých zemí, které mají vytvořenou síť pro zemědělský výzkum na národní úrovni, jako je třeba Japonsko, takže přinášejí své ovoce a že se daří teda nejen udělat velký pokrok v rámci vykazování skleníkových plynů ze zemědělství, ale že se daří i nalézat některá konkrétní opatření, která by teda mohly přispět jakoby k tomu snižování emisí. Netýká se to ovšem jenom vyspělých států, ale týká se to překvapivě třeba i zemí. My jsme to tak úplně nečekali. To tam bylo, jak mám poznámky, v tom posledním řádku Saskal, Vaskal, takové záhadné trošku. Tak to jsou výzkumná sdružení v rámci afrických zemí, Vaskal v rámci západní Afriky, Saskal v rámci východní Afriky,
kdy za německé vlády je v Burkina Faso a v Namibii jsou budovány výzkumné centra s vlastními kampusy, kde by měly být soustředovány nejlepší mozky z téhle, nebo už jsou soustředovány nejlepší mozky z tady z té oblasti v 10 zemí západní Afriky a v 8 států v případě té jižní a by vlastně se zaměřit tyhle pracoviště na výzkum právě dopadů, ale i na mitigaci změny klimatu, specificky v tom africkém regionu, specificky se zaměřením na ty otázky, které se těch rozvíjejících zemí do regionu týkají nejvíc. Těm číslům, jak tam udáváme, oni jsou dávají různá čísla, nicméně asi tak slušně, nebo tak řekněme velmi, velmi hrubě, můžeme brát za to, že globálně ty emise ze zemědělství tvoří kolem 14%, zatímco v těch rozvojových zemích tak to je samozřejmě nad tu hranici výrazně, a to zejména kvůli odlesňování a přeměně nezemědělské půdy na zemědělskou, tak v těch vyspělých zemích to zpravidla nepřekračuje 10%, průměr FAO byl, nebo poslední číslo, které jsem měl v dispozici, tak je kolem 9%. U nás se to dlouhodobě pohybuje kolem 6-7% a ukážu proč. Jak je tam vidět, tak v rámci EU se udává největší podíl zemědělských emisí v případě Irska, kde to dosahuje až té hranice rozvojových zemí 26%. Pro nás nepředstavitelná hodnota, tak ukážu proč. Zatímco my spolu s Německem a malou ostrovní Maltou patříme k těm, kde zemědělské emise se podílejí na národních emisích vůbec nejméně. A vzhledem k tomu, že tady trošku naznačuju, proč, vzhledem k tomu, že na těch emisích skleníkových plynů ze zemědělství se poměrně výrazně podílí metanskou přežítavců, zejména z potu v našich podmínkách, tak zatímco v Irsku, které má zhruba podobnou výměru zemědělské půdy, tak se vyskytuje od 6 do 7 milionů kusů skotu, nebo je chováno od 6 do 7 milionů skotu. Ta milionová tolerance tam je, protože tam ty počty kusů zvířat výrazně kolísají mezi letní a zimní sezónou. Takže v létě je to kolem 7, nebo něco přes 7 milionů kusů a pak zhruba ten milion kusů dobytka se na podzim přemění na výborné jevské hovězí. Tak zatímco tam je to v těchto relacích, tak u nás poslední čísla dávají kolem 220-230 tisíc kusů skotu. Čili ten podíl, ten přepočet na jeden hektar půdy a v případě Jerska samozřejmě i na obyvatele, protože Jersko má zhruba poloviční populaci než Česká republika, tak samozřejmě ty čísla jsou úplně někde jinde a to se pak projevuje v těch emisních bilancích. Jinak, jak se hovoří v dlouhodobých závazcích Evropské unie o tom, že by se nebo jak by se měly snížit emise a obecně emise ze zemědělství, tak my jsme v podstatě z hlediska zemědělských emisí v roce 2050, protože u nás už k tomu referenčnímu roku 90 ten pokles proběhl zhruba o 50%, čili ty emise jsou zhruba poloviční v tom referenčním roce. A tudíž v podstatě musíme počítat s tím, že u nás se spíš tyhle ty emise budou zvyšovat, pokud si chcem teda zachovat aspoň elementární soběstačnost v zemědělských komunitách. To je taková zajímavá věc taky, teď se zase trošku vracím zpátky do toho vlny. Dneska je poměrně populární slovo smart, všechno smart, takže
Existuje samozřejmě taky globální aliance pro Climate Smart Agriculture, klimaticky šetrné nebo chytré zemědělství, kde teda opět bohužel přímo nefiguruje žádná, aspoň se mi je známo, tak nefiguruje žádné české výzkumné pracoviště, figurují tam prostřednictví některých združení výzkumných pracovišť, která jsou takový kolektivní členy tohoto združení volné nebo této platformy, která funguje pod patronátem se zabezpečením ze strany FAO, Světové organizace pro výživu, a která se snaží právě pracovat na poli zemědělského výzkumu, na poli zavádění klimatických šetrných nebo příznivých praktik zemědělské produkci a spojovat členy prostřednictvím konání různých akcí a webinářů a tak podobně. Tak je tady jedna taková zajímavá iniciativa, která má možná pro beznalé trošku usměrný název 4 promilé. A nestavuje se ovšem si požívání alkoholu, ale vychází z zajímavé myšlenky. Trošku osvětlená, ta adresa, která je tam nahoře uvedená, tak tam je taky více údajů. Je to iniciativa francouzské vlády, která byla právě představená u příležitosti konference v Paříži, klimatické konference v Paříži a uzavření pařížské dohody. A mě to zajímavá myšlenka, že kdyby se podařilo v tomto století zvýšit obsah uhlíku v půdě o 0,4%, čili zvyšovat ho o 4 promile ročně, celosvětově globálně, tak by to vlastně vyřešilo problém s antropogenními emisemi skleníkových plynů, uhlíkových, protože v podstatě to množství uhlíkového uhlíku by zajistilo, nebo by se rovnalo tomu, co tedy lidstvo vyprodukuje v rámci těch antropogenních emisí. Podle kolikoliky to Francouzi počítali, ale zřejmě to nějak spočítali, protože tím to ještě jiné rozporuje. Je to v téhle fázi výzva, která našla asi 40 členských států a zapojily se tam došlo taky různé výzkumné instituce, které teda se snaží jakoby pracovat na tom, aby se podařilo teda zvýšit jakoby ten carbon stock půdách, zejména v těch zemědělsky obdělávaných. Zase bohužel se nám zatím podařilo najít v rámci Česka vědeckou kapacitu nebo platformu, která by měla jakoby, možnosti k realizaci této iniciativy nějak přispět. A uvidíme, třeba se to podaří. Je to trošku frustrující vidět, jak se třeba v rozvojové Africe budují vědecká pracoviště, zatímco u nás v podstatě pro takovou tu mezinárodní spolupráci v rámci zemědělství jsou v podstatě na univerzitní pracoviště a to zejména teda fakulty tropického zemědělství v Karlské zemědělské univerzitě. Ještě bych zmínil jednu věc z té pařížské zlonské konference. Bylo tam vidět poměrně i mnoho privátních iniciativ v rámci snižování skleníkových plynů, emisí skleníkových plynů ze zemědělství a z produkce potravin. Jako příklad jsem tam vymínil společnost Mars Food, která u nás se známá především značkou Uncle Ben's a která je jedním z největších světových producentů a dodavatelů, nebo spíš obchodníků z rýží,
a rýžovými výrobky, která tam prezentovala svůj program pro pěstitele rýže v Pakistánu, Vietnamu a dalších zemích jihovýchodní Asie. A v podstatě udávali tam, že se jejich know-how, že se jim daří snížit emise skleníkových plynů, zejména metanu z pěstování rýže až o 30%. A zároveň vlastně poskytnout určité benefity těm farmářům v podobě zvýšení produkce, omezení nákupu pesticidů a že tedy je to takové win-win řešení jak pro ty malé lokální farmáře, tak teda pro tu globální firmu. V evropských podmínkách něco podobného zkouší McDonald's, který teda se snaží třeba právě v tom Irsku rozvíjet spolupráci s farmáři, s dodavateli hovězího a udává, že jejich know-how a jejich postupy, kdy se teda zahrnují komunikaci přes nějakou aplikaci pro mobilní telefony a tak dále a zapojení výzkumných pracovišť, tak se jim daří snižovat právě i emise z chovu jinak, tak pro ilustraci, když tady byly různé grafy, tak na doplnění něco z českých podmínek ze stránek Českého hydrometeorologického ústavu, kde je vidět opravdu jednak ten 50% pokles emisí z sektoru zemědělství, kde je teda ale potřeba upozornit na to, že ono je to takové trošku zavádějící tady to rozdělování do různých sektorů, kdy na jedné straně samozřejmě v zemědělství se spotřebovává spousta přípravků na ochranu rostlin a taky minerální hnojiv, zejména rusikatých, které samozřejmě vyžadují určitou spotřebu energie a zároveň teda se při té produkci emitují skleníkové plyny, a které ovšem nejsou započítány do sektoru zemědělství. Na druhé straně samozřejmě zemědělství se zase produkuje nezanedbatelné množství energie v podobě energetické biomasy, které zase se vykazuje jakoby v jiných sektorech a ten vlastně to snížení emisí dosažené se zase taky nepočítá do zemědělství. A když se čteme vlastně ten sektor Rusí a toho využívání území a lesnictví, které jakoby vlastně uhlík odčerpává se zemědělstvím, tak bychom mohli říct, že v podstatě u nás je to ten AFOLU, ten společný sektor, tak je v podstatě má nulové emise, nebo velmi malé emise, protože v podstatě to, co se lesnictví uloží, tak to v podstatě zhruba odpovídá těm zemědělským emisím, nebo emisím ze zemědělského sektoru, kde je tam rozdíl asi 1-2%. Tady je to tež vidět u plynu, že ten metan, kde se zemědělství na emisích metanu podílí asi 1/3 a určitou částí se podílí na těch emisích oxidů dusíku, takže v té celkové bilanci v českých podmínkách a klimatu evropských, tak je to zase relativně malá část. A k tomu ještě asi jenom jedna tabulka, která je zkopírována srdčního plánu pro biomasu na období 2012-2020, to 30 bylo tam špatně, kde se teda udávalo, že při 100% soběstačnosti základních zemědělských plodinách jsme u nás schopni pěstovat energeticky využitelné produkty, energeticky využitelnou biomasu na zhruba 1,5 hektarech. Číslo samozřejmě orientační. Pak ještě jedna zajímavá věc, kterou bych zmínil, to je diskuze o tom, jak by vlastně měla Evropa přispívat v tom globálním měřítku k emisím
nebo k omezování emisí z odlesňování. Teďka se mi dostal do rukou, nebo on se objevil, on to v podstatě veřejný materiál, dopis Národního svazu drobných rolníků Malajzie, který při příležitosti projednávání novely směrnice o obnovitelných zdrojích a uvažovaném omezení palmového oleje do Evropské unie. Neváhal a napsal všem ministrům členských zemí, kteří se účastní té rady pro obchod, dopis, který mě zaujal ani ne tak svým obsahem jako svým tónem. A s dovolením bych ho tady, nebo pár odstavců z něj přečetl, kdy ten pan předseda toho Národního svazu drobných rolníků v Malajzii píše: nejméně 650 tisíc malajzijských drobných rolníků jejich živobytí je v důsledku směrnice Evropské unie o obnovitelných zdrojích energie ohroženo. Plán Evropského parlamentu zakázat biopaliva z Malajzie obsahující palmový olej je chybný, nespravedlivý a nebude nám je tolerován. Naléhavě žádám, abyste využili své postavení v Radě Evropské unie a odmítli ho. Tvrzení Evropského parlamentu, že palmový olej příčinou odlesňování, je paušální ve všeobecném daného problému, které pošpiňuje práce živobytí milionů osob a navíc je prokazatelně nepravdivé. V důsledku pěstování palmového oleje míra chudoby nyní podá rednící 2% v mnoha evropských, v mnoha venkovských oblastech právě díky palmovému oleji, které představuje záchranníku pro 3,2 milionu osob. V době před vyhlášením nezávislosti Malajzie na koloniální Británii dosahovala chudoba 50%. V roce 92 na summitu země v Riu se malajzijská vláda zavázala, že 50% plochy půdy zachová jako lesní plochu. A tento závazek, který nemá v celosvětovém měřítku období, je plněn i v současnosti. Navrhovaný zákaz biopaliv představuje nejhorší formu diskriminace a je jen shodou okolností, že palmový olej je jedinou surovinou, myšlenou, která bude zakázána, pocházející především z rozvojového světa. Suroviny produkované bohatými zeměmi se mezi poslanci Evropského parlamentu i nadále těší nejlepší oblibě, nadále těší podpoře, zatímco drobní zemědělci ve venkovských oblastech Malajzie nebudou na evropský trh puštěni. To lze označit za neokolonialismus. Malajský premiér jasně uvedl, že kdokoliv bude bojkotovat produkty z palmového oleje, bude muset čelit odvetným opatřením ze strany Malajzie a Indonésie. A členové Národního svazu rolníků zatím pevně stojí a budou své rodiny a společenství před takovouto agresí ze strany Evropy bránit. Je to poměrně jako ostrý tón i na poměry, co jsme zvykli jakoby slýchat ze strany evropských zemí. Zabil jsem to tady jenom jako příklad, protože je potřeba vždycky jakoby pečlivě vážit opatření, která uděláme, jejich přínosy a jejich případné náklady, abychom si nenaběhli a navedli nějaké obchodní války nebo nějaký podobný. No, to asi by stačilo, si myslím, takže pokud bude na otázky diskuze rád zodpovědnout. Děkuju za pozornost. Takže děkujeme. Tak já vidím, že se teďka nemám bát Islámského státu, že když se přestanou jíst některé čokolády s palmovým olejem, tak můžu očekávat doma pro změnu malajskou vládu, teda, nebo malajské vojáky. No, radši ne. Já bych teďka přešel k jednomu významnému činiteli globální změny klimatu, nebo významnému hráči, a to jsou určitě je průmysl a podnikatelé. A ty tady přes Českou podnikatelskou radu pro udržitelný rozvoj zastupuje pan inž. Petr Kaláš, takže já bych ho prosil, aby se udělal slova.